Konnichiwa! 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 Co to říká? To samé, co vyše. Tím neskončí. Konnichiwa! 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 Jo. Jdete prohlédnout město, dovolte, abych vám předvedl naši nejčerstvější počítačovou inovaci. Dej sem sako. Obleďte si to. V tom se mi bude špatně řídit. Tahle kára se řídí sama, uvidíte, zvládne to každej poloblb. Strčte ho dovnitř. Ne, vlezu si tam sám. Ne. No, co jsem říkal? A nevadí, záda nikdo neuvidí. Ninja! Bez vátrky, jak se motor vypíná? Jo, stačí mu říct ňak. Ninja! Hele, váš úkol je prostý. Připravili jsme malou předváděcí jízdu s fingovanými přepadeními. Jako vlak Fantom. Přesně, jako vlak Fantom. Musí zírat ňak. Ninja! Takže hlavně se nebojte a nic neřešte. Kdyby třeba ňak... Ninja! Mohl byste si přestat hrát s autem, když mluvím? Já nic, to vy pořád opakujete nějak. Ninja! Bezva. Jo, ujde. Sakra. Nějaká roura mi čučí do ksichtu, nevadí? Roura? Jaká roura? Hop. Systém Atlas. Rychlé odklonění střely. Nemá obdoby. Rozbífové se klizu nedostanou. Pozoruhodné, ale kam střela dopadne? Ha? Buďte bez obav. A už je někde daleko na širém moři. Do prdele, moje loď! A teď pojedeme doleva, říkám doleva. Jo, šéfe, říkám, šéfe. Co? Proč zastavujete? Jeďte dál. Ninja, ninja. Nechci být přehnaně pesimistický, ale tohle mi zavání. Jak to myslíte, zdavání? Já nic necítím. Vy snad ano, pane ministře? Je divný, jak ty dva kamiony stojí. Skoro to vypadá, že tam naschvál nechali díru pro jedno auto. Ne, nic nevidím. Plán mám před sebou a na tomhle místě žádná past není. Jeďte dál. Když myslíte? Vím, co říkám. Co to vidím? Pasti. Nemám páru. Už půl hodiny sedí na hajzlíku a ozývají se odtamtud takový divný zvuky. Poslouchej. To ne. Tohle bolí. Ale... Co se tam děje? To snad ani nechtějí slyšet. Něco děsného. Komisaři? Ano. Podezřelé osoby před hlavním vchodem. Skvělý. Jsem ve formě. Máme problém. Šéfe, vy chcete... Ano. Emile není nad to zůstat v kontaktu s mužstvem. Práce v terénu mi neuškodí. Trochu mi to připomene naši starou dobrou přepadovku. Ale to už je dávno, šéfe. Vzpomínka je matná, Emile, ale reflexy zůstaly tady. Jsou. Bez obav. Zvládnem to. Šéfe, nerad vás vidím skákat, je to moc vysoko. Bez obav, Emile. Udělejte uzel a zbytek nechte na mě. Tohle se mi nějak nezdá. Vidíš někoho? Všichni koukají na zápas. Ber! Ber! Útok! Hergot, sakra, poldové. Emile? Hotovo, šéfe. Banzai! Co se to děje? Koho to škrtěj? Emile? Ten uzel je v pořádku? Jo. Možná jiný lano. Je to tak, splet si slano. Už asi jo. Rychle, sanitku, pojď!